Ženy, které trpí inkontinencí a taky povolenou pochvou, dost často tento problém nastává po porodech, můžeme jim navrhnout řešení v kombinaci chirurgického výkonu s laserem například. To by se mohlo navrhnout ženám, které už neplánují další těhotenství. Když v blízké době ženy plánují těhotenství, tak se doporučují spíše neinvazivní výkony, jako je použití laseru nebo aplikace kyseliny hyaluronové.